Takže jelikož v této fázi našeho snažení se většina z nás potýká se stejným problémem, a to je žloutnutí listů. Já nejsem výjimkou, můžete se přesvědčit tady na té ánumce, vlastně na všech, že zrovna se jim nedaří nejlíp. Jo, jsou tady vidět hnědý konečky na listech, jasně žlutý. Žlutý listy jsou sazeny po dvou v kelímku, ty jsou v půllitrových kelímkách. Je to odrůda, je to nějaká španělská kapie, co mi doporučil, tuším Pedro, normálně kupovaná v Lidlu. Sladký velký červený plody, vybral jsem semínka zasel, 100% klíčivost. Roste to strašně rychle, jsou tam po dvou, není vidět, že by některá z nich strádala. Jako to třeba u čínecek bývá, že jedna je vždycky silnější, nebo aspoň teda u mě to tak je, čínecky, který mám po dvou, tak jsou silnější, vždycky jedna převládá na tu druhou. Tady jsou docela vyrovnaný, dokonce už mi i ploděj. Já mám spousty tady budoucích plodů, neštípu to, nechávám to normálně bejt. Věřím, že to vyroste i tak. Něco schodí, něco zůstane. Každopádně teď budu řešit problém s tím žloutnutím těch listů. Tady máme třeba penis pepper, který je teda obrovský. Jsou tam taky po dvou, ve stejném kelímku. Má plody, ale nežloutne. Jo, tady je vidět nějaký kroucení listů, protože jsem to předevčírem, předevčírem nahnojil, takže asi možná jsem jim dal víc, než bylo zdrávo, ale žádný extrémní žlutnutí listů tady není vidět. Možná tady na těch spodních, asi už to taky na ně zatím začíná jít, že by chtěli přesadit, protože to je vlastně ten hlavní důvod, co já si myslím, proč to žloutne, protože vlastně už to nemá nakořený dost místa, což si ukážeme v zápětí. Takže připravil jsem si substrát. Měl jsem doma ještě zbytek supresivního, když jsem vysíval. Tak jsem ho použil, smíchal jsem ho s perlitem. Zase vzal jsem, co zrovna bylo doma po ruce, to je nějaká doza. Může být tak třikrát až čtyřikrát objemově větší. Možná třikrát jenom. Ale aspoň zatím to stačí. Finální vlastně kýble budou 15-10 litrový. Ale to půjde až koncem dubna. Do té doby to musí zase vydržet tady v té nádobě, což věřím, že už by mělo stačit. Nemůžu si dovolit to přesadit zatím do těch finálních velikých nádob, protože to nemám kam dát. V mém počtu 90 rostlin to za okno prostě není šance to umístit. A tady už je vidět ten kořenový bal. A tady je vidět jasně, jak se ty kořeny už točily. Je tady dokonce vylisovaný i tvar toho kelímku. Jo. Takže jo. Jasná příčina, proč žloutnout listy. Prostě kořeny už nemají kam už. Dokonce vlastně taky jsem neměl udělanou žádnou drenáž, žádný dírky v kelímku na odtok vody, což je taky asi hlavní důvod, že občas jsem to vymáchal, prostě ty kořeny se tam plávaly ve vodě, takže si nic moc pro tu kytku. No, takže ji normálně takhle přesuneme do nového média a zasypeme substrátem. No, takhle nějak to vypadá, je to přisazený. Šoupil jsem k tomu tyčky, protože měli tendenci trošku i na jednu stranu, asi jsem to při tom přesazování víc upěchoval na jedné straně. Ale to se srovná, zalijeme, stát to vodou, přiměřeně. Jo, zase jsem tam neudělal žádný drenážní opatření, žádný otokový díry. Manželka by mě asi zabila, i do toho nedělá díry. Tak, protože to je jenom půjčený z kuchyně. Nemám v plánu kupovat na 14 dní květináčky menší. Tak, no, tak budu postupovat i u té druhé. Samozřejmě adeptek
Na to přesazení je tady víc. Jo, budu v tom pokračovat. Budu v tom pokračovat v průběhu týdne. Tady mám zase další penis pepper, který má veliký papriky. Umřte světlo, že to. Taky spousta květů je veliký. Ale je listy nějak extrémně nažloutnou. No, tadyhle jsou zase ty anonky, které třeba skoro nežloutnou vůbec. A zrůstově jsou větší než ty, co zrovna přesazu. Jo, asi tam bude prostě hrát roli víc faktorů. Tady máme tu druhou rostlinu, kde je jasně vidět, že ten kořenový bal je už teda mnohem větší ještě než ty první. Točí se to všude, možná někde může, takže je jasný, že se ta rostlina dusí. Tak šup s ní do novýho. No a tady na ukázku ještě, jak se daří tady ty krásný kice. Je to Chiroroxa. Jsou tam teda dvě. A je to o to, o čem jsem mluvil. Jedna kytka opravdu nádherná, druhá malá, zakrslá. Tadyhle ta větší dokonce už i plodí. Jsou takovéhle krásné plody. Spousta květů. Nasazuje opravdu v hojném počtu. Něco spadne, něco ne. Ale je to opravdu nádherná rostlina. Zase je pořád v tom půllitrovém kelímku. Možná, že to bude vidět. Že ten kořenový systém je tam docela uznatelný. Ale musí to holka ještě chvilku vydržet. Zatím nejví nějaký extra známky toho, že by si to nelíbilo. Možná tady ty konečky těch listů začínají taky trošku žloutnout. Seživnují co nejrychleji nový domov, protože tadyhle ta kytička mi určitě bude dělat velkou radost. Opravdu pěkný plody. Tady jedno stanoviště, okna. Tady mám dorset nagy. Dvě pospolu. Řekl bych, že se mi daří tak nějak stejně. Tady jsou rokota, které se tady zaplétají. Jak můžou, tady na těch je vidět jaká nekroza listů, ale to už tam je. To už je tam tak 2 měsíce. Asi mi tady není zrovna nejlíp, venku jim bude určitě líp. Tady je ta Chiroroxa, kterou jste mohli vidět před chvilkou. A dál to pokračuje Trinidad Kongore, Jigsaw. Ty tady má dva. Tady je Karolina, Jigsaw. Tady je s kožama i kanelou, tady jsou dvě v jednom kilínku a jsou docela zakrslí, možná je to tím, že jsou tady v rohu. Sem na ně nejde moc slunka přes den. Ale zase se navytahují jinak. Listy vypadají zdravě. Žádný žloutnutí. V půllitrových květináčích. Daří se jim dobře. No a tady máme náhled ještě do mojeho boxu. Je to šatní skříň. Tady je vidět odchyt záškodníků. Před chvilkou, když jsem tu skříň otevřel, tak jsem tady viděl nějaký darmošlapí lítat. Takže doufám, že brzo vychcípají. Mám to tady trošku nauštěný, ale nedá se nic dělat. Trina Scorpion Peach. Tady máme panambičko. Tady panambi, rokoto. Tady máme další rokoto. Je tady všechno možný. Tady máme 7 po daglech. Ten je od Chili Maxe. Taky roste nádherně, hrozně pěkná kytka. Tady je vidět defekt na jednom listu. To se mi stalo, když jsem přesadil z malého 0,25 litru kelímku do většího půllitrového, tak se jeden list takhle zkroutil. Ale jinak vypadají ty listy hodně zdravě. Tady vzadu máme 7 po džounách, který se drží hodně při zemi, ale těch pater tam má neskutečně. To je jedno patro na druhým nalepený a těším se, až ho dám ven.
Máme další nádherný rostliny. Tady je další Cheiroroxa. Opravdu nádherná rostlina, dělá velkou radost. Tady zrovna nevím, co tady mám. To napsali na kilinkách, tak si to nepamatuju. Tady máme Trinidad Scorpion Black. To bylo asi všechno. Škorpioni Black. Tady máme potěr Anumek, to byl poslední výsek, který jsem prováděl. Pimenté, pardon, Loco. Multicolor. Chlapeňa a tak dále, a tak dále. Takže už aby se to počasí umudřilo a hurá na zahradu s tím.